Takže čau lidi, já vás vítám u nového speciálního videa a tentokrát to bude ze hry Marvel Contest of Champions. Nemusíte se vůbec ničeho bát, samozřejmě budu pořád natáčet FIFU a pořád budu natáčet fotbalový videa. Tady toto je jenom taková malá výjimka, kdy prostě jsem měl na to náladu, mám tam hodně krystalů, tak jsem si řekl, že bych takový opening mohl zkusit natočit. Takže žádný stres, nechte mě tam ten odběr, FIFA bude pořád. Jak právě vidíte za mnou, tak mám opravdu moc rád Marvel. Mám štít kapitána, Lokiho žezlo, tady mám třeba Thanosův obraz. Je toho opravdu hodně, sleduju celý MCU, takže i tímto jsem vám chtěl dát jak kdyby najevo, že to fakt sleduju. Dejte mi v komentářích vědět, jestli se vám tady to bude celkově líbit a já když tak můžu natočit klidně nějaký další díl. Takže už se teďka nacházím ve hře a jak vidíte mám 258 krystalů a 59 krystalů udělaných z shard krystalů. Hned takhle na začátek vám můžu říct, že tady mám 3-4 star krystaly, takže určitě v tomto videu otevřeme nějakou čtyřku a zároveň vám můžu říct, že na konci videa otevřeme i jednu pětku, protože jsem už jedno video nahrával z tohoto, jenom jsem ho nevydal, ale tu pětku vám tady ukážu, takže určitě počkejte na konec videa, bude tam pětka. Nějak to tady teďka projíždím a rozhodl jsem se, že bychom mohli začít tady tím support tým krystalem. Zkusíme ho otevřít, nevím, co z něho může padnout ani. Takže to zkusíme, bude to takový první krystal. Uvidíme, co padne teda hned takhle na začátek. Projíždou tam nějaký trojky, čtyřka. To je ta X24, ne, se jmenuje? X23, sorry, ale... To je parádní. Zrovna mutanta jsem potřeboval teďka do týmu. No tak super. To je krása, že hned takhle první na video padnu. Dalším teda bych pokračoval asi tady tyma Premium Hero krystaly. Vůbec nevím, jak to bude často padat, nějaký dobrý, takže udělám z toho nějaký timelapse. A vždycky jenom pokud mě padne nějaká možná trojka, ale určitě u čtyřek, tak vám to budu komentovat vždycky. Takže první, přijel to tam přes kapitána. To je dvojka, nevadí. Tak co to bude? Co to bude? Loki trojkovej, toho mám čtyřkovýho, Carnage. Carnage myslím ještě nemám trojkovýho, ale trojky už jsou mě docela k ničemu, to je jenom do nějakých arén, ale rozhodně si ho minimálně vyzkouším. Já bych tady otevřel ještě ten 3 star hero krystal. Uvidíme, co padne z tohoto. Zase to tam přetáhneme. Jako trojky už mě jsou docela k ničemu, to jsou takový jenom čempioni do sbírky. A většinou stejně padají už duplikáty. No, zrovna Moon Knighta mám už. Mám ho oblíbenýho, takže to je fajn, ale není to žádný potěšení velký pro mě. Teď jsem se přesunul teda na shard krystaly a už to tady zkusíme pootevírat nějak. Vidíte, že mám hodně shardů, mám 1006 shardů. Z toho bude nějakých 53 krystalů. Přemýšlím, jak to mám otevírat. A si to hodíme takhle, hodíme to těch 10 krystalů tam. O, teď tam projíždějou ty čtyřky. Ale žádná nepadla. Přijelo je to úplně těsně, samozřejmě. Poslední tady z té várky. Uvidíme, jestli něco padne. Pokud ne, máme jich ještě dost v zásobě, takže nebude žádný problém v tom. Samozřejmě dvojkový vision. Co jiného taky by mohlo padnout. Uděláme to stejně. Koupíme zase za těch 20 000 nějakých 10 krystalů. Trojkový tam projíždějou. No, aspoň ten Black Panther trojkový, to je z Civil War. Black Panther, toho nevím ani, jestli mám dokonce. Nemám. Takže další novinka do mého týmu, to je fajn.
kdybyste si náhodou všimli, že dost swipeuju z vrchu dolů, tak sleduju svou baterku, protože už se mě hrozně vybíjí ten mobil. Takže teďka je tady Hela trojková, tu myslím, že mám, no. Škoda. Jedem dále. Groot tam projel, Black Panther. Ale nic nám nepadlo samozřejmě. Já bych potřeboval nějakýho skill čempiona, nějakýho pořádnýho. Mám docela rád Hawkeye a Black Panthera právě, tak kdyby mě padl jeden z těch dvou, to by bylo fakt super. Ale úplně si jako na to nevěřím, no teda. Captain Marvel projela... O, Punisher? Máme Punishera! A to je ten z budoucnosti, ne? Ten 2000 něco. A rozhodně je to... Není to skill champion, OK. Myslel jsem, že je to skill, ale je to ten tech. No každopádně druhá čtyřka. Paráda. Ani jsem, myslím, za něho ještě pořádně nehrál, takže nevím, jaký bude, ale jsem za to strašně moc rád, že mě padnul. Ještě třikrát můžeme takhle otevírat tady těch 10, to je, řekl bych, docela velký opening, co? Udělal někdo vůbec na českým YouTube něco takovýho? No budu to muset zkouknout, tyjo. Jdeme dál, jsme v půlce otevírání tady těchto krystalů, potom nás čekají ještě nějaký 4 shard krystaly. Ale poslední z tohoto, z těchto 10 vlastně, ale stejně nám tam furt, myslím, aspoň 30 jich zůstává. Miss Marvel. Dvojkovej Deadpool X-Force. Předposlední desítka tady těch krystalů. Jak vidíte, už jsem si to musel dát na tu nabíječku, už to bylo vybitý totálně. Tady to video asi bude docela dlouhý. Tak co, kdo nám padne tentokrát? Nikdo, samozřejmě nikdo. Magic jenom. Jenom magic. Takový kousek od toho Black Panthera, takový kousek. To by byl můj sen, mít Black Panthera Civil War, kruci. Magneto, Abomination, dál, Magic zase. Ta už nám padla aspoň podle mě třikrát v tomto videu. Taky by se možná hodilo říct, že ani jeden z těch krystalů jsem nekupoval, ale všechny jsem je poctivě nafarmil. Ale trvalo to asi tak 4 měsíce, jo, než jsem vůbec tady toto nahrál. Určitě by to šlo i rychleji, ale já jsem se na to nějak nezaměřoval, nechal jsem tomu volný průběh. Takže když nebudete 4 měsíce otevírat, tak máte tady 50 krystalů na otevření. Ne, od King Groota, ale zase tam ta Magic po čtvrtý.
Thor trojkovej. No dobře, no. Každá trojka se počítá, každá nová trojka. Blade by byl fajn, tyjo. Blade má taky bleeding a je to ten skill champion. Blade by byl fajn, no. Takže tady máme posledních tři. Jo, poslední tři. Tady ty, tyjo, základní prostě krystaly. Nevím teďka, jak se jim říká. OK, tak jo, poslední prémiák, jo? Poslední tady ten krystal celkově. Třeba nám z toho něco dropne pořádnýho zase. Bral bych klidně nějaký duplikát na čtyřku nějakou, protože mám zatím duplnutýho jenom Spidermana, Milese Moralese. Gambit, kamo Gambit! Je tam Gambit, tyjo! Mutant to je, OK. Fajn, poslední prémiovej krystal a padne nám ta čtyřka, parádička. Super, což znamená, že můžeme jít na trojky. Tady bude jenom 5 krystalů, ale to nevadí. Ježíš, to je ta... Black Widow? Je to Black Widow trojková, no. Teďka mi ani ty duplikace nevadí u těch trojek, protože aspoň budeme mít víc čtyřkových šardů na čtyřkový krystaly. Ty se můžou vždycky hodit. Mrs. Marvel, ne? Je to tak? Jmenuje se Mrs. Marvel, přesně. Beast tam projel. Zase Mrs. Marvel? Ne, Angel. Archanděl je to. To je mutant určitě a určitě ho nemám ani, to vím taky. Takže docela pěkný drop bych řekl. A tak poslední trojka teďka. Kdo nám z ní padne? Crossbones, Blade. Je to Blade, ten je fajn, ale vedle hned byla Proxima. Tu ještě určitě nemám a Proximu bych si klidně rád vyzkoušel, když byla v tom Infinity War právě teďka. Aby tady v tom videu toho nebylo moc málo, tak ještě si otevřeme přesně 3 čtyřkový čempiony. První z nich bude... Psylocke, tu už mám, takže duplikace. Parádička. Sice, kdyby byl duplikace někoho jiného, tak bych byl asi ještě radši, ale... Každá duplikace je prostě skvělá. Další čtyřka, tak pojď pro mě. Něco pěkného mi tam hoďte. Něco moc pěkného mi tam hoďte. Groota ne, toho nechci. Daredevla, toho mám taky duplikaci. To si děláte srandu ze mě, ne? Tak to jde pěkně teďka. Poslední 4-star Hero Crystal. Pojď. Pojď do mě, kámo. Pojď do mě. Mám takovou radost, že to tak pěkně padá. Carnage. Ježíš, jak se jmenuje? Void? To je Void, ne? Ten je podle mě dobrý. To říkali kámoši, že je fakt dobrý. No tak si ho vyzkoušíme, Voida. Takže oficiálně tady máme poslední krystal tohoto videa. Bude to Singularity Crystal, ze kterého nám může padnout Void 3, 4 nebo 5 star. Samozřejmě 5, 4 bude nejlepší. Uvidíme, já se nebudu dívat, aby to bylo být napínavý. Ježíš, prosím, ať to není žádná trojka, prosím lidi. Už to dojelo. Pane bože, prosím. Tak co? Je to trojka. Je to Scarlet Witch trojková. No nevadí. Samozřejmě, aby nám z tady toho krystalu padla nějaká čtyřka, tak bychom museli mít fakt velký štěstí. Ještě než tady to video ukončím, tak vám rychle ukážu všechny svoje čempiony. Nebo aspoň ty čtyřkový. Takže tady tohle jsou všichni moji čtyřkový čempioni. Můžete se podívat.
Dneska jsme teda otevřeli tady ty poslední čtyři. Já myslím, že jsou všichni pěkní, fakt. Rozhodně si myslím, že některýho z nich budu vylepšovat na nějakou dobrou úroveň, protože si budou hodit v nějakých questech. A dupnuli jsme teda tu Psylocke. A jo, ještě Daredevil jsme duplikovali. Jo, na toho jsem úplně zapomněl. No a ještě teda, mám tady ty dvě pětky, no. Jedna je Angela a druhá je Cable. To, jak jsem otevřel toho Cable, jste viděli. Já jsem to dal někde do prostřihu tady. Jinak toto už bude teda oficiální konec tohoto videa, no. Já vám hrozně moc děkuju za zhlédnutí. Dejte mi v komentářích vědět, jestli se vám tady toto líbilo, protože já jsem to opravdu šetřil ty 4 měsíce, tady ty krystaly všechny, a teď jsem je otevřel takhle naraz. Komu by se to nelíbilo? V nedělu by měl vyjít Food Draft. Tam zase s Fifi, nebojte, nebude se to měnit, takže určitě v nedělu v 15.30 koukejte na můj YouTube, kde bude nějaký ten draft a nějaký otevírání pár balíčků. Takže už se teďka s váma jenom rozloučím, chci vám strašně moc poděkovat za zhlédnutí tohoto videa, chci vám poděkovat za každý like, komentář, odběr a nebo sdílení, moc si toho opravdu vážím. Vy se mějte pěkně, no a zatím čau. The truth will break your chains, we have the key.